Okresní hospodářská komora Břeclav je prestižní podnikatelská organizace, která sdružuje podnikatele, a to jak malé, tak velké. Sdružujeme několik živnostníků, ale i velké firmy, jak z okresu Břeclav, tak i z Mikulova, Hodonína a z Hustopečí. Okresní hospodářská komora Břeclav má aktuálně 92 členů, a to jak fyzických, tak právnických osob. A pokud jste podnikatel, vlastníte firmu nebo podnikáte na svůj vlastní účet, nebo hledáte podporu, pomoc či informace, uvažujte o členství v Hospodářské komoře České republiky, nejsilnější organizaci zastupující zájmy českých podnikatelů. Okresní hospodářská komora Břeclav pomáhá podnikatelům tím, že děláme odborné konzultace, pokud potřebují s jejich podnikáním pomoci, můžou navštívit naše informační místo pro podnikatele. Naopak velké firmy, které třeba vyváží své výrobky do zahraničí, tak jim pomáháme s vystavováním celních dokumentů. Máme spoustu celorepublikově uznávaných lektorů, kteří školí na různé témata, ať už jsou to různé právní předpisy, daňové aktuality, manažerské dovednosti, soft skills. Takže opravdu ta naše škála těch seminářů je opravdu pestrá. Další věc, čím pomáháme podnikatelům, je Břeclavský fortel. Podstatou Břeclavského fortelu je podpora technického vzdělávání. Zaměřili jsme se fortelem na základní školy na žáky 8. a 9. tříd. Přihlašují se nám stále nové firmy, stále nové školy. A loni byl druhý ročník, letos plánujeme třetí ročník a během toho druhého ročníku se za ten jeden den nás navštívilo přes 1000 lidí. Pokud k nám přijde začínající podnikatel, jsme schopni mu vyhledat třeba dotace pro začínající podnikatele, pobavit se s ním, jaké všechny právní záležitosti musí mít vyřešené, jak postupovat při zakládání podnikání, na co si dát pozor. Pokud k nám přijde velká firma, tak té jsme schopni pomoci taky opět s dotacema, proškolení zaměstnanců, spojení s firmami z regionu, nebo naopak spojení třeba se zahraničím, tím, že jsme tady na hranicích s Rakouskem, tak máme kontakty s hospodářskou komorou ve Vídni, takže jsme schopni jim pomoci v nějakém tom prvotním navázání kontaktu se zahraničím. Okresní hospodářská komora Břeclav je tu pro vás. Neváhejte nás kontaktovat.